e là fuggevo, fuggevo. Joj! Dobrý. Já jsem nemohl brzdit. No to je zrušit start, ale jak když se kloužou boty, že jo? Samý ucho. Já jsem samý ucho, ty vole. Ale že to tak divně funí. Tam někde jo, někde ne. O metr vedle tady nefouká, tamhle se to ohejbá. Protože on jde tam od ty hrany, hele, jo, tam od a jde vejškou. On nevrátí se na zem, víš zase. No, jedně v těch, ten... Ne, právě, a nahoře to funí dole. E là fuggevo, fuggevo, l'ora s'inebria voluta di via dei dolci fremiti che suscita l'amore, poiché quell'occhio alla cuore onnipossente va. Viviamo, amore, amore fra i conici più caldi baci avrà. No aspoň jsem opatroníš, no. Libiamo, libiamo negli lieti calici che la bellezza infiora, e là fuggevo, fuggevo, l'ora s'inebria voluta di via dei dolci fremiti che suscita l'amore,
poiché quell'occhio alla cuore onnipossente va. To nebylo ono. Più caldi baci avrà. Promiň, dobrá. To se mnou hodí, ne? Kam jdeš, jo? Srovnávat, nebo... No jo, půjde, ale... Mně se líbí to hrkání. Je to docela rovně. No a svahuj. Svíčka. Já vyhodím obratle vlastně. Je nespokoj. Já jsem s ním, ale já jsem spokojený, já jsem měl Ačko předtím. Čistý Ačko. Mám motor teďka. A já jsem s ním byl spokojený rok. Byl vínčí. Teď. Takový drák modrej, já nevím, ty bys ho mohl pamatovat. Já jsem
tohle zahodím. Zkus to zdvihat. Já nevím, mám to zkusit. No, Jo, zkus to určitě, zdvihat. přesněj. Počkej, pomalý. Hele, chtěl jsem říct. Dobrý, Dobrý? dobrý. Dej krok dopředu. Petr je mistr pozemního výcviku. No a teď. No, ty tam jde. No, se to hýbej dole. Rychle se hýbej komín. Jde, no. No to. A mě to šlo taky zleva, já jsem se skočil. Jo, teď dobrý. No. Pozor! Ty vole! Opatrně, opatrně! Porozita na nule. Jo, chyba se stala. Ale není tam, já mám rozepnutý kšíry. Musím dát očípku. Vedle tebe. Těžko na cvičišti, lehko na bojišti, chlapi. Ale odkud to jde? Jo, bokem, no. Ty už máš žebra trénovaný letos. Posunout kopec. Natočit kopec. Natočit kopec. A je dobrý, že jsme se to konečně naučili. Chodit nahoru. Chodit nahoru.